jestli jsem řekl ty 3 roviny správně. Pokud ne, paní doktorko, tak mě opravte, já si tu svoji 3. rovinu taky právně posunu někam jinam. Takže nejprve k té první části. Jak stojí uvedeno v tom odůvodnění v důvodové zprávě, tak Úřad pro ochranu osobních údajů jednoznačně akceptuje online verze. Zastupitelstvo je veřejné, každý se tu může účastnit, každý vidí to, co se právě odehrává. To, proč úřad má problémy s dalším postupem, s tím uchováváním a s opětným zpřístupňováním a de facto se zpracováním těch osobních údajů, je právě ta skutečnost, že se tady už nějakým způsobem nakládá s existujícími osobními údaji. To je to, co řeší Úřad pro ochranu osobních údajů a co jsme vám tam i popsali. Jedná se o to další nakládání, další dispozici s těmi osobními údaji. Do určité míry to může vyřešit pochopitelně ten souhlas nebo ten záznam, který vlastně provede Úřad pro ochranu osobních údajů, s tím, že pokud bude akceptovat tenhle ten postup, tak samozřejmě těžko nám za to pak může dát pokutu. Jestli ho akceptovat bude, tak samozřejmě budeme hledat právní nástroje, jak proti tomu eventuálně postupovat dál. Pokud se jedná o to, ještě k tomu si dovolím jednu poznámku, kdyby to bylo tak zcela zákonné a bez pochyby, tak by těžko existovaly v současné době v parlamentu, v poslanecké sněmovně 2 návrhy na úpravu existujících právních předpisů právě o tom, aby se jednoznačně zlegalizovaly záznamy ze zasedání zastupitelstva audio a video. Jeden je vládní návrh, jeden je poslanecký návrh, oba jsou v současné době úplně v počátcích projednávání. První je v prvním čtení, absolvoval první čtení, druhý je teprve ve stádiu rozesílání poslanců. Vládní návrh je ten z těch druhých, obsahuje opravdu přesnou úpravu toho procesu vytváření záznamu a eventuální zpřístupňování toho záznamu. Takže tím se vlastně ta veřejnost těch záznamů z jednání zastupitelstev stane, až poté, kdy tento právní předpis projde vlastně schvalovacím procesem, tak se stane tento postup naprosto jednoznačně legální. Do té doby ta legálnost samozřejmě jsou otazníky. A pokud se jedná o ty soukromé nahrávky, které tady jsou, za ty si ve vší úctě nese odpovědnost každý den, ty soukromé nahrávky provádí a pochopitelně jednací řád, pokud si ho přijmete, může říkat, že něco takového zakazuje a podobně, ale pak zase by asi opatření přijímaly pak ti jednotlivé osoby, které nahrávat chtějí. Ale jinak základní a primární odpovědnost je na tom, který vlastně s těmi údaji bude dál nakládat, jak je bude zpřístupňovat a pochopitelně i vůči němu bez největší pravděpodobností byly uplatňovány jakékoliv nároky. Takže to může, jasně, samozřejmě. Tak, já děkuji paní doktorce za vysvětlení. Pan kolega Raška, přihlášen. Děkuji za slovo. Já vím, že v uších a očích těch, co koukají a poslouchají, jsem jeden z těch, kteří říkají, že to je trend, který se prostě nelze zastavit. Myslím si, že jsme i při před minulé zasedání veřejném našem uváděli příklad dobré praxe, já jsem uváděl příklad města Děčína. Diskutoval jsem tu záležitost nebo s panem Hejtmanem, ale i s panem předkladatelem materiálu a dalšími. Já vnímám samozřejmě i materiál, který máme před sebou, ve kterém jsou opět uvedeny tzv. Příklady té dobré praxe, kde se otevřely a ještě věci běží. Já bych skutečně chtěl požádat, abychom se tomu nebránili a abychom prostě naplnili všechny věci k tomu, abychom nepředjímali uložení nějaké finanční sankce nebo něčeho podobného, ale abychom zcela určitě to dělali s záměrem, že prostě tak, jak zajistíme online přenos, tak abychom měli kdykoliv dostupný i nesestřídaný zvukový a obrazový záznam. Myslím si, že to je trend, který dřív nebo později prostě bude možná uložený zákonem, tak jak tady naznačila paní doktorka. Děkuji. Jinak mě osobně, předpokládám, že většině členů nevadí doplnění usnesení, tak jak ho tady předložil kolega Řehák. Tak děkuji. Pan kolega Zelenka je přihlášen. Dostal
podstatě by mi to mohlo být jedno, jak to bude, ale doporučil bych spíš, aby se to archivovalo, a to z toho důvodu, že ten, kdo tady vystupuje, jsem přesvědčen, že bude slušnější a nebudou tady to napadání tady, jak je, a taky si myslím, že nás všechny ušetří, protože to bude kratší, ten jeho proslov. Tak, já děkuji a ještě jednou paní kolegyně Simová Dostálová. Jestli mohu jenom ještě jeden kratičký argument k té archivaci pro. Přiznate si, že jste teď v normálním klasickém zaměstnání, tak v podstatě nemůžete sledovat online přenosy zastupitelstva, protože máte svůj práce, zaměstnavatel by s vámi asi pěkně vymetl. A pro lidi, které zajímá politiku, které zajímá dění v jejich kraji, tak samozřejmě oni se chtějí podívat na to, jak jejich volení zástupci jednají a konají, a to v pracovní době nemohou. Takže proto já bych byla ráda, abychom i k tomuhle přihlédli s ohledem právě pro obyvatele tohoto kraje, měl možnost kouknout se kdykoliv mimo svou pracovní dobu. Děkuji. Tak, děkuji paní kolegyni. Pán kolega Husák. Ještě jednou dobré odpoledne. Já si chci zeptat, než se to tady natáčelo, tak se pořizovaly audiozáznamy. Ty ničíte, nebo ty máme archivované? Pane Jelínek. Jak audio, tak videozáznam je zničen ve chvíli, kdy je vyhotoveno usnesení a zápis. A já jinak si myslím samozřejmě, že každý má možnost se podívat do materiálu zastupitelstva a tak dále. A já nemám rád, zákony platí a já se domnívám, že platí pro všechny. Já jsem tady o to, abych je dodržoval, neohýbal, lámat, tak jak se mi to hodí. Až bude nový zákon, přinesme to, změňme to a udělejme to. Ale do té doby, dokud zákony platí, jaké jsou to vyjádření, tam je. Myslím, že doktor Koudelka je renomovaný právník, takže pokud jsme si to přečetli řádně všichni, tak já jsem proti tomu, protože zákony se nemají ohýbat tak, jak se mi to hodí, ať už z té strany nebo z té strany. Děkuji. Tak, děkuji. Pan kolega Doubrava. Dodal jednu věc, pokud by se měl dělat záznam, ať se dělá profesionální záznam, nikoliv amatérský záznam takového typu, který se dá kdykoliv, kýmkoliv upravit ku prospěchu svému. Tak, děkuji. A pan kolega Štembera. Děkuji, pane. Já ten problém vidím ve dvou rovinách, na rozdíl od kolegů, který to vidí ve třech. Pokud my jako zastupitelé se schválíme, že chceme pořizovat záznam, tak potom nemůžeme mít problém s úřadem pro ochranu osobních dat. My jsme s tím dali souhlas. Pokud bude chtít vystoupit nějaký občan, tak bude vystupovat s tím, že je pořizován záznam a že je archivován a může si rozmyslet, zda chce nebo nechce. A tím pádem by mělo je poučen o tom, že může diskutovat k tomu bodu nebo k onomu bodu, jak má diskutovat, tak bude poučen o tom, že je pořizován audiozáznam. Pokud nebude chtít vystoupit, tak on se k tomu nikdo nenutí. Děkuji. Děkuji. Já bych tomu požádal předkladatele pana vedoucího Jelínka. Já se omlouvám, ale tam je trošku technický problém. My nemůžeme občanovi, který odmítne být součástí audio- a videozáznamu, upírat jeho právo vystoupit. Musela by tady z technického hlediska vzniknout i zóna, která bude mimo kamery a přesto dovolí občanovi vystoupit. Je to jakoby i z mého pohledu technický problém. Druhá věc je, že bychom musel anonymizovat veškeré věci týkající se právě toho občana, pokud souhlas nedal. Čili vidím tam já svůj vlastní technický problém. Děkuji. Tak, první byl pan kolega Pipal. Já to mám jenom stručně, všichni souhlasíme s tím, aby to bylo pořizované. Já proti mu taky nic nemám, takže řekněme si tady jenom otevřeně, nebudeme to dávat do zápisu, nebo dáme to do zápisu. S tím, že zatím jdeme podle stávajícího stavu, pořizuje se online přenos. Jakmile zákon to umožní, okamžitě to spustíme a budeme to dělat tak, jak to tady mnoha lidí způsobem požadováno. Tak já to chápu, takhle mě to vyhovuje. Zatím jsem proto, aby jsme nedělali nic, co je proti zákonu, aby jsme dělali něco legálně a potom si to zdůvodňovali. Bude nám to zabírat více času. Chápu, a co říkala tady paní Zimová, i takhle to vidím, ale myslím si, že zkusme to dělat podle zákonu. Ten problém té republiky a těch našich problémů, včetně roku, je to, že se nedodržují zákony. Tak, děkuji panu kolegovi, paní kolegyně Dernerová. Děkuji. Já nejsem právník, ale myslím si, že bychom nepřekročili rámec práva, protože politika je res publica, věc veřejná. My jsme byli zvoleni jako
jako zástupce lidu. A lidi mají právo vidět to, co my děláme, jak se chováme. Takže mě to vůbec nevadí, když tady budu natáčena. Děkuji. A paní kolegyně Vajcová. Já jenom tak už nakonec, jestli po mně nikdo nechce. Já bych skutečně ty zákony neohýbala, protože občané to ocení a myslím si, že to pochopí. Protože nejde, jak říká paní doktorka, jenom o nás, ale právě o ty občany, rodinný příslušníky. A pokud si někdo ty informace o ně má zájem, tak má luxusní možnosti, jak je získat. Jsem o tom hluboce přesvědčená a nemusíme tady kolem toho přešlapovat. Když se tady dohadujeme 2 hodiny o ropu a o všem možným a teď to chceme zase tlačit, že vlastně jeden nutit to, aby jsme změnili zákony nebo aby jsme porušili zákon. Pokud to nemá pro mě oporu v legislativě, tak bych skutečně počkala, až to oporu mít bude. Jsme skutečně od toho, aby jsme šli příkladem i těm občanům a rozumný občan to pochopí. To, co nemá oporu v legislativě, tak nemůžeme povolit. Tak děkuji, ještě pan kolega Cozel. Já to nechci zdržovat, ale vy tady říkáte, že 7 krajů porušuje zákony teda. Když to v 7 krajích jde a tady to nejde, protože budeme porušovat zákon, nezlobte se na mě. Tady v materiálech máme napsáno, že v 7 krajích se to pořizuje. Tak to bych chtěl vidět, v čem ty kraje porušují zákon, když hovoříte, že budeme porušovat zákon. Teď ještě pan kolega Raška, pak případně Dámy a pánové, respektujme každý názor, který tady přijde kolegou nebo kolegyní. Já jenom prosím pěkně, my postupujeme v souladu se zákonem. A i návrh, který je zde předkládán s odvoláním na příklad dobré praxe v x případech, je také v souladu se zákonem. Já neříkám nic jiného, než budeme postupovat tím druhým příkladem, možná složitějším, vyzkoušeným, který je v souladu se zákonem. Prostě je to trend, před kterým prostě nelze zavírat oči ani uši. Já se omlouvám, paní kolegyně Vajcová se ještě zhlásila o technickou a pak pan kolega Šenfeld. Já už technickou nemám, já už jsem domluvila. Děkuji. Tak děkuji a pan kolega Šenfeld. Dámy a pánové, já si myslím, že bychom především měli dodržovat zákon. Paní říkala v Poslanecké sněmovně probíhají ty 2 návrhy. Já vám pocituju jenom první větu z toho důvodové zprávy jedno z návrhů novely zákona o krajích. Podle současné platné právní úpravy není možné legálně pořizovat obrazový a zvukový záznam z jednání zastupitelstva obce, kraje nebo zastupitelstva hlavního města Prahy bez souhlasu všech záznamem dotčených osob a následně takový záznam zveřejnit způsobem umožňující dálkový přístup, například na internetu. Tolik jenom stručně. Prosím, vyčkejme, až bude projednáno v Poslanecké sněmovně, až tady bude zákon, aby jsme potom následně jednali podle zákona. Děkuji. Už jsem se chtěl nadechnout. Pan kolega Raška ještě. Končíme. To je proto, abychom ty věci archivovali. V případě Děčína na prezenční listině každý zastupitel podepisuje, že souhlasí, že je snímán, nahráván, že s tím souhlasí. Může samozřejmě vyslovit také svůj nesouhlas. V případě kohokoliv, kdo vystupuje na veřejném zasedání zastupitelstva, součástí přihlášky je, že vystupuje, jestli vědom a souhlasí, že je součástí online přenosu, že je pořizován zvukový a obrazový záznam a má stejnou možnost také říct, že nechce být po svém vystoupení, aby byl kdykoliv kde prezentován. Já jsem tady už jednou řekl, že nechci přivolávat hromy a blesky na tento příklad dobré praxe, protože to funguje tam od března roku 2007. Ale jsem přesvědčený, že přesně ta věta, kterou tady říkáte, pane kolego, je dodržovaná, tudíž je pořizováno všechno v souladu se zákonem. A nejsem v této chvíli, když to řeknu, připraven prezentovat jakýkoliv negativní ohlas občanské veřejnosti ve městě Děčíně nebo kohokoliv jiného, kdo navštěvuje ať už pravidelně nebo nahodila veřejná zasedání zastupitelstva. A věřte tomu, že na zastupitelstva města Děčína schodí daleko násobně větší počet veřejnosti, než na jednání krajských zastupitelů. Já znovu opakuju, to, co jsem tady řekl, zatím si stojím a i tu větu, kterou jste přečetli, je naprosto v pořádku, tak musíme říkat i to B, C, D, E. A já vám říkám, že v případě dodržení tohoto postupu je takovýto záznam
naprosto v souladu se zákonem a je legální. A nejsem přesvědčen vůbec o tom, že by nás mělo odradit od toho, že někdo říká, že je něco v rozporu, anebo dokonce hrozí pokutou. Pokud jsou tyto věci dodrženy. A dokonce neznám ani jednoho zastupitele za těch 7 let, který by vystoupil a řekl, že nechce být nahráván, že nechce být prezentován a že chce, aby byl vypípán. A neznám ani jeden konkrétní příklad občana, který vystupoval na tomto veřejném zasedání, který by udělal něco podobného. Takže já děkuji a požádal bych pana, tak přenám se rozběhlo znovu. Takže pan kolega Švarc. Rozumím, já vím, co říkal pan Raška, ale já chci říct, že myslím, že paní Vajsová měla trošku jiný problém, asi jako já. Tady kolega mi nedal šanci. Nedal mi šanci, nahrál si mě, já vím, že dneska není archivace, až bude platný zákon o archivaci, tomu bych rozuměl, ale tím mi nedal šanci. Nahrál si nás všechny a nikdo nás pustil. Takže pan poslanec má pravdu, ten to přečet hezky. Takže v tom s váma teď nemůžu souhlasit. Prostě nám nedal šanci, kdyby se mě zeptal, můžu tě pustit na svůj web, budeš tam, a já řeknu dobře, ale mi tu šanci nedal, o to jde. To je všechno. Tak děkuji, pan kolega Zelenka. Já bych navrhnul ukončit diskuzi a dala hlasovat větší bere. Od toho každý člověk má jiný názor. Tak, je tady návrh pana kolegy Zelenky, samozřejmě přihlášení, kteří jsou, pokud návrh projde, tak samozřejmě budou moct diskuzi vystoupit. Takže já bych požádal pana předsedu volební návrhové komise. Takže hlasujeme o návrhu na ukončení diskuze k bodu číslo 16. Hlasujeme teď. Ukončíme. Tak já děkuji a momentálně není nikdo již z kolegů přihlášen, které jsme diskuzi ukončili. Já bych si jenom dovolil maličkost, já myslím, že jsme tady teď diskutovali o 2 věcech. Obhajovali jsme úřední záznam z jednání, ale přitom ta diskuze vznikla ohledně soukromého záznamu, který se nějakým způsobem zpracovává, než se pak dá třeba na internet a podobně. Takže já myslím, že pak ta debata vedla po dvou kolejích. Byl tady návrh pana kolegy Řeháka na doplnění usnesení. Takže pane předsedo, prosím. Budeme hlasovat o protinávrhu usnesení, které zní. Zastupitelstvo. Jestli mohu, pan Voska dával poslední návrh na změnu usnesení, že by se připravil návrh na příslušný zástup. Změnu jednacího řádu, kde by to bylo zahrnuto. Bohužel to jde proti mně, ale nedá se nic dělat. Ale to se po spravedlnosti. Tím pádem jsem nepředpokládal, že bychom dnes hlasovali bourá cestou, že se kvalifikovaně připraví tak, jako pan inženýr Jelínek řekl, tak, jak to vyplývá i z té dikce poslanecké sněmovny. A neříkám, že na dnešní zasedání, ale určitě si myslím, že potom tento návrh je velmi hladce hlasovatelný v zastupitelstvu. Já děkuji, já jsem pochopil, že pan kolega Voska dal návrh, aby se jednalo o případných úpravách jednacího řádu s tím, že ale to nebylo na příští zasedání. No, jasně, že to je dlouhodobě, aby se o tom jednalo. Měli jsme to hlasovat prostě na začátku, ne? To se ukáže. Takže budeme hlasovat o protinávrhu usnesení, které zní. Zastupitelstvo Ústeckého kraje po projednání bere na vědomí informaci k problematice audio a video přenosů z jednání zastupitelstva a schvaluje archivaci audiovizuálních přenosů ze zastupitelstva na oficiálních webových stránkách kraje. To je náš návrh. Ano. Tak jdeme jsme pro, jo? Poslední protinávrh byl od kolegy Vosky, myslím, že jsme povinni hlasovat o něm Takován, ale pan kolega Voska to teda musí formulovat, aby to bylo hlasovatelné. Tak, budeme to rychle zkoušet. Zastupitelstvo vkládá hejtmanovi předložit ve smyslu diskuse na zastupitelstvu dnešního dne
novelu jednacího řádu zastupitelstva týkající se pořizování záznamů ze zastupitelstva a jeho archivace. A navrhuji termín září. Tak to budu proti už. No tak až budou ještě 4 zastupitelstva, tak hledej, co víc. Já se zeptám pana kolegy Šenfelda, jak je šance, kdy bude zákon projednán v parlamentě. Tak to určitě nehrozí, aby to bylo v září. No nic, je tady dán termín, nebo návrh termínu od pana kolegy Vosky, takže v září můžeme říct, jak probíhá příprava, nebo co se udělalo na těch změnách jednacího řádu. Na přípravě. Tak proč ne v červnu teda? Takže hlasovat to proti návrhu pana primátora Vosky. Zastupitelstvo Ústeckého kraje projednání ukládá hejtmanovi Ústeckého kraje předložit novelu jednacího řádu týkající se pořizování a archivace audiovizuálních přenosů ze zasedání zastupitelstva. Se zdržím. Hlasujeme teď. No, nevím, o čem se hlasuje, to se zdržím. Hlasování pro 29, proti 3, zdrželo se 11. Takže návrh byl přijat.